Nové hřiště u Decathlonu je multifunkční a nabízí možnost protáhnout si tělo sportovcům všech věkových kategorií, nejen dětem, ale i dospělým. Je to vlastně udělané právě proto, aby lidi začali více sportovat, hlavně děti. Budeme tady mít veřejné tréninky přístupné přes webovou stránku, přes přihlášení. Lidi si budou moct rezervovat hřiště a to všechno bude vlastně zdarma. Nic tady není spoplatněného, včetně materiálu, všechno si lidi budou moct půjčit a využít. Nejenom o to, aby opravdu lidi začali víc sportovat. Cílem celého projektu je maximální využitelnost hřiště tak, aby se hřiště nestalo pasivní součástí okolí, ale naopak samostatnou plně funkční jednotkou. Během slavnostního otevření mohli návštěvníci zhlédnout exhibice nejrůznějších sportů. Součástí multifunkčního hřiště je také workoutová zóna. Já si myslím, že v Hradci jsme se s ničím takovým ještě nesetkali. Jo. Třeba pro nás konkrétně jde o to, že my tady hrozně dlouho bojovali vůbec za nějaké hřiště. Máme workoutové hřiště jedno, teď se staví druhé a najednou nám tady vzniklo třetí z ničeho nic, ani jsme to nevěděli. Takže určitě od Decathlonu jako skvělej počin. Obecně spousta lidí si to tady najde. Možná trošku ta lokalita, ale ta souvisí s tou prodejnou a určitě zase na druhou stranu to zapojí tu část města, která dlouhodobě nic neměla. Jo, takže z tohohle hlediska určitě pozitivní. Hřiště má k dispozici večerní osvětlení, což znamená, že za teplého počasí může být využitelné i ve večerních hodinách.